Minule v Ninjago. Ty nevypadáš jako mixér, který jsem si představoval. Jsem high-tech automatický robotický mixér s rukama a nohama. Ty brďo, Co to je kurva za hlasy? Zejne pozor, knírač je tady. OK, bejbátko, láčes. Nevím, kde je váš počítač. Vidíš to? Zejna nikdy nenajdem. Konečně! Na tohle jsem se těšil! Vlevo máme modrého mužíčka, co dává šoky, a vpravo máme černého, co staví z hlíny. Zigi, zigi, zaga, zaga, zig! Tohle je fakt epický. Musím odejít. Tak čus! Cole je hrdina. Obětoval se pro vyšší dobro. Kam mě to kurva přesměrovalo? Tak jedu na dovolenou.